Diváci, s velkou radostí a vděčností bych vám ráda představila ženu, Věru Bučilovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. Děkuji. Vy jste mimořádná žena, moudrá, vědoucí a vidoucí. A tak my bychom si moc rádi poslechli vaše názory, vaše životní vhledy a nadhledy životní, protože myslím, že jste si určitě v životě dost prožila, užila a tím, že hodně vidíte, jak se zeptá ten pán, jak daleko vidíte, tak určitě hodně daleko. Takže i vaše životní vhledy. Dobře. V první řadě vám děkuji za příjemné přijetí, za pozvání a bude mi ctí. Víte, my když se narodíme, tak netušíme proč. A jsme 100% závislí na těch, kteří vyrobí naše fyzické tělo a na té rodině, která nám svůj čas, svoji lásku nebo nelásku věnuje. A tam se tvoří naše charakterové principy, naše vzory. A my vlastně nechápeme, že ta rodina má to dítě vlastně půjčený do naší plnoletosti. A kdy my začneme propojovat události, vědomosti, spojovat si svět a chápat. My chápeme intonaci hlasu, příkaz, povel a někdy jako děti tu opozici ze strachem, stresu, pouze si něco jiného myslíme a něco jiného řekneme. Ano. A tím začneme hrát tu hru s těmi rodiči. A protože ty rodiči v té době samozřejmě mají hodně úkolů zajistit to bydlení, všechno to okolo, i ty Vánoce a připravit, tak my někdy jako děti začneme manipulovat. A ty dospělí zase na oplátku manipulují s námi. Běž tam, dones to a neptej se proč. Ale dítě není židle. Dítě má svoje city a pocity. A z našich pocitů vznikají teprve citové vazby. A jak to, že někdo je nám sympatický a někdo nesympatický? Tím chci říct, že nejsme jen ta hmotná forma, ale máme taky nehmotnou formu myšlenek. Může nám spadnout myšlenka pod stůl? Co zkoumá věda? Věda zkoumá v hmotnou realitu, která se dá zvážit, změřit, dá se vyhodnotit a dá se k tomu napsat vlastní názor a tím vzniká další vědecký dobrostání. Takže opisujeme jeden od druhého a někdy nepřemýšlíme, jestli se to nedá řešit jinak. Když mě bude ovládat destruktivní, negativní emoce, třeba strach nebo panika, tak ten strach mi neumožní, zavře mi limbický systém a já v podstatě budu pod tou panikou, mě nenapadne řešení, protože budu paralyzovaná. A paní Věro, kde se v nás berou ty strachy, ty negativní emoce? Pozorovala jste to, když jste se narodila jako miminko nebo jako dítě, jste určitě v začátku tyhle strachy neměla, nebo měla jste je už v prvopočátku? Já jsem měla strach, když jsem se narodila. Proč jsem se narodila v rodině, v které jsem se ocitla? A vlastně vás to vyděsilo přímo? Mě to vyděsilo. A dva roky mi třeba vůbec nerostly vlasy. Moje maminka tu holčičku chtěla tu hezkou, těch šatička, a já jsem měla úplně holou hlavu. Takže já třeba nemám jedinou fotografii, kde bych byla bez pokrývky, bez čepečku, zdobného s krajčičkou. Jo? Ale vlastně ti lékaři nenašli příčinu. Já jsem si to diagnostikovala až o hodně let později, proč moje příštipný tělízka byly v šoku, proč mi ten porost na té hlavě nevyrostl. Takže ono, právě ta nehmotná část naše, to myšlení, ta pesimistická stránka věci nebo optimistická, ta energie, vlastně ty myšlenky, všechno je energie. A všechny energie jsou neustále v pohybu. A to je právě to, kdy my na to přijdeme. Kdo jsem, kam jdu, co mám umět. Protože my jsme se naučili poslouchat ty druhý, sedět, mlčet, hrát tu hru v té společnosti, hrát tu hru s tou rodinou. Říct, ano, mami, já se učím. A můj matce to stačilo, když věděla, že tam sedím, že se učím. Ale přišel můj otec a řekl, Veru, já se neptám, kde sedíš kvůli mamince, co předstíráš, kde jsi duchem přítomna, o čem přemýšlíš. A my se o těch vnitřních, niterních pocitech nebavíme. Největší zmatky u mužů jsou zmatky.
že jo? Protože ta maminka jim dá tolik lásky, tolik péče, že za ně bude dechat, bude jim všechno říkat, co mají dělat. Proč je tolik komplikovaných vztahů mezi tchýní a vlastně mladou ženou jejich syna? Protože ta stará žena nemá moudrost, zapomene, jaká byla ona v tom věku, kdy nic neuměla. A ta mladá z ní má strach a ten muž mezi nima stojí jako burel. A teď co s těma dvouma ženama? Řekni jí. A vlastně neumíme komunikovat o těch vnitřních citech, pocitech a potřebách. A u mužů to není ostuda, když vyjádří cit a pocit, ale máme kořeny. Vlastně v tom mozku máme 4 roviny a máme vlastně boj o přežití. Muži bojovníci, že jo? A ženy, láska bez podmínek, jiný chromozomy mozku, ženy matky, bráníme ty mláďata. Ale někdy bohužel moc dlouho, že už je pro ně pozdě. A oni ten mama ho toho zase rádi využijou, protože nemusí převzít tu zodpovědnost. A tohle jsou ty vzorce, kde ta rodina má strašně velký význam, protože můj otec řekl vždycky, maximální vzdělání, kterého jste schopni, a vykopnout vás z baráku a ukažte, co umíte. Naše ruka ekonomická se zavře a choďte nám říkat vaše úspěchy. Je to správný vzorec nebo ne, podle vás? Podle mě ano. Já odpovím otázku, jak to bylo dřív, když byla daleko větší bída, všichni žili v jedné chalupě a předávali se řemesla od otce na syna, od syna zase na syna. Kradlo se očima. Ale já si myslím, že tam vůbec nebyl prostor, aby je máma mohla rozmazlat, protože bylo tolik práce na poli, hospodářství. Takže ale každý není to tou vědecko-technickou revolucí, kdy vlastně my se máme mnohem líp, nemusíme už tolik pracovat. A v podstatě máme daleko víc prostoru na sebe a neumíme ho ještě správně uchopit, že třeba víc rozmazlujeme děti. Co vy na to? Víte, ono jak to vidíte? Souvisí. Vy si určitě pamatujete z těch 40. 50. let, to ještě byla pořád tvrdá, těžká doba, byla ještě bída relativní. Dovolím si připomenout, že ze 40. ne, protože jsem si narodila v roce 52, ale vím, jak ty generace žily. A právě člověk zažije hodně období, hodně situací, ale je to o tom, kdy si ty situace začneme pospojovávat. Ano. A právě o tom to je. Pokud jsme nic neměli, tak se ty generace musely víc snažit, víc věcí, dovedností praktických se naučit. A právě současný generace dětí vlastně dostávají hodně informací přes technologie, ale nerozumí jim a vlastně nepodporuje to jejich kreativitu. Nepodporuje to, když si mimino bude stavět kostky nebo batole, tak mu to spadne, pláče, nelíbí se mu to, ale kolik dovedností si přitom pocvičí. Když tomu dítěti vrazíte ten chytrej iPhone a teď to dítě tam vidí to kuřátko a ve 3 letech ta maminka ještě si kaká do těch plíneček, tak vlastně ty pediatři uhnou, protože ty plínky umělý jsou pro komfort dítě, pohodlí pro matku, ale zaplavujeme planetu. Na tomhle příkladu to ukážu. A vlastně to dítě nemusí splnit hygienické předpisy, jako jsme to zažila naše generace. Když ta maminka prala 60 plín, musela je vyžehlit, vyvařit, já nevím co, bez automatiky, tak vás to nutilo si tu práci usnadnit a určitě to dítě rychle naučit základní věci. Ale to není jenom o té hygienické stránce v té fyzické rovině, ale je to o stránce mentální, emoční a pochopit přírodní zákony. Že přes přírodu, přes přírodní zákony, my teprve můžeme jít do těch duchovních zákonů. A příroda nikdy nepodporuje slabý jedince. Když zasadím semínko květiny, tak mi nevyroste petržel. Když to nezaliju, tak mi to chcípne. A my to máme stejně tak, protože vlastně den má 24 hodin. A já si musím dobře systematicky organizovat čas a znormovat si, jak dlouho mi který úkon trvá. A pokud budu spolíhat, že mi někdo pomůže, tak se nemusím dočkat té zodpovědnosti. To souvisí s péčí o fyzické tělo, ale i o toho ducha. Protože tělo fyzické je 5. tělo z 13. Když přejdeme de facto do center energetický z čínské medicíny, tak víme dobře, že naše orgány vzájemně spolupracují. V
tritlonu. A je potřeba si říct, proč moje orgány nespolupracují. Co nemohu strávit, co mě štve, kdy jsem někomu dala moji dobrou náladu. A dokud já to dovolím, tak ten člověk vám neveme peníze, ale veme vám čas. Když někdo lže, tak vám krade čas, krade vám energii, dobu vašeho života přece. A my se budeme nad tím emočně rozčilovat. Proč? To je přece prezentace toho člověka. A nutno dodat, že moudrost není otázka fyzického věku. Stačí se podívat třeba na Pražský hrad, nebudeme ukazovat a jmenovat. Když se nedostaví moudrost a charakterové vlastnosti, tak to stádo nemá vzory. Když jsme byli pohané a žili jsme v jednotě s přírodou, s přírodními zákony, samozřejmě posvátní lesy, háje, vesmír, hvězdy, den a noc, dualita, vliv měsíce na vodu v těle, na příliv, na odliv. Ono všechno souvisí se vším. Starý Egypt to dobře znal samozřejmě. A protože jsme všichni potomci a někam jdeme, tak je potřeba si to uvědomit, jak to funguje v mém fyzickém těle. Páteř je vlastně vodič. A vodič v těle, všechno začíná v hlavě, v myšlenkách. V tom, jestli jsem líná, jestli se přesvědčím, jestli si řeknu, on to nikdo za mě neudělá, nic jiného mi nezbyde, musím já, dobře. Jo? A to je přesně ono. Já vím za mala, jak jsem vždycky ležela. A jak říkal můj otec, ležel, kouřil a vždycky říkal, zrovna přemýšlím, Kuba Anděl, kdo to za mě udělá. On byl dobrý organizátor, ale už té energie neměl na zbyt, tak vždycky rozděl a panuj. Jo? A já jsem chtěla vědět, proč to máme dělat. Vždycky ta otázka, proč, je archetyp vnitřní dítě. Proč to mám dělat já? A mezi dětmi v rodině začíná rivalita, když to dítě nevnímá, že je tam spravedlnost. Že jsou stejně hlazený, stejně chválený, že máme stejné podmínky. Tak se potom už ty vazby nedají vrátit zpátky. Protože když budu od někoho něco očekávat, tak budu hrát tu roli, abych to získala. A to je třeba rozdělení dětí do různých střídavých péčí, že jo? Protože to dítě potřebuje mít tu konstantu, někoho, kde je ta máma, tam, kam přijde, tam je doma, tam má výchovný aspekt. Když budu hostovat, budu tam, význam rodiny je v tom, že ta rodina denně žijeme ten život a vlastně naplňujeme ty úkoly toho dne, toho roku, toho měsíce, na něco se můžeme společně těšit, něco objevit a nemusím všechno umět. Ale musím umět přijít a říct, prosím tě, buď tak hodná, seš v tom lepší, udělej to. A tohle zažíváme, když je špatná komunikace. Tak si každý diagonálně v tom rohu, já si myslím, že to měl udělat on. A žena si řekne, tak proč on to neudělá, co pak on je úplně hloupej, on to nevidí. A začneme se domnívat. Rozum tvoří domněnku. Ale domněnka není pravda. Pravda je, když přijdu a řeknu, jsem ti sympatická nebo ne? Štvu tě? Proč? Řekni mi to. A tuhle hru s mým mužem hraju 46 let. Týdenní hru. Vždycky řeknu, čím tě štvu tenhle týden? Řekni. Jo? A je to venku. Jo? A to je ono. Protože a řekne nebo ne? Řekne. Řekne, no jasně. Protože když je jeden akční, ono tím soužitím v jakýmkoliv společenství se ukáže, kdo je víc multifunkční, kdo je zaměřený na jednu věc, kdo nechápe, ale když bude vědec a bude dělat vědu, tak ty ostatní, ten jeho rodinný týmu musí vytvořit ty podmínky. A zeptá se on, děláte to za mě rádi nebo ne? Nezeptá, protože on teď přece dělá to ego, tu kariéru. Takže pak se diví, že ty vztahy nefungují. Jak můžou fungovat, že jo? Když si neřekneme rovnou ne. A naučit se říkat ne těm druhým slušně, taktně, ohleduplně, pravdivě. Pravda je vstupenka do svobody. Když je to teda i základ spokojeného a úspěšného vztahu, že si lidi mezi sebou vztahu říkají pravdu? K sobě. K sobě. Cítí, jak to cítí? Základní vztah je totiž vztah sama k sobě. Sám k sobě. Když se ten člověk neumí motivovat, neumí se podpořit, neumí se motivovat, nezištně spolupracovat, třeba ve sportu je to šíleně vidět, jak
třeba fotbal, individuality. Všichni chtějí tu branku a neumí odhadnout ten okamžik. Neumí, ta psychika je tam strašně zásadní. A my nemůžeme být ve společenství dalších lidí pouze individuality, egoistický. Ale musíme taky vědět, proč ta moje myšlenka, ten nápad, nemůže to někoho poškodit. Je to dobře? Mám to udělat takhle nebo takhle? Někdy máme skryté vady, touhu pomoci, získat tu moc, protože už mám všechno. Ego nebude nikdy nasycený. Protože ego vždycky bude někdo lepší. Bude mít lepší auto, lepší hodinky, mladší ženu, lepší, já nevím, děti. Bude jim moc umožnit materiálně. Ale můžou ty děti být prázdný nádoby? No samozřejmě. Když všechno dostanou, tak se budou lišit od svých vrstevníků. A ty teprve budou zařizovat hypotéku, budou váhat, budou si muset na něco těšit s tou ženou, vyřídit si podmínky k životu. A tím pádem ty lidi zaplatí tou samotou tý dokonalýho ega. A sami si ještě nevydělali naslanou vodu u vozovka. Takže otázka je, kde je ta hranice toho říct ano, ne. A když budeme zaslepený rodiče u svých dětí, tak jim neřekneme svoje lety a pády. Neřekneme jim, proč jsme měli konflikt třeba s matkou, nepochopili jsme to. Nebudeme jim o sobě říkat, kdy jsme poprvé kouřili za garáží, kdy jsme se poprvé opili třeba. A my nejsme přece jenom ta máma, jsme taky žena, člověk. Mm-hmm. A ten život je na to dostatečně dlouhý. A kdo jiný než ta rodina by měla vnímat tu dobu a čas i s těmi většími riziky, mm-hmm. než měla třeba moje generace. Jo? Protože přibyly drogy, přibylo kupa jiných věcí a stali jsme se šíleně materiální, separovaný, každý za svým plotem a přestali jsme zdravit sousedy, přestali jsme si povídat, ano. nebo přáli jsme těm druhým dobrý den, jak se máte. Lidský fenomén aspektu. Čím se lišíme od zvířat? Tím, že máme komunikaci a máme mít slušnost, takt, ohleduplnost. A někdy si zahrát tu roli těch druhých. Proč ten člověk je na ulici? Co se mu stalo? Čili jsou náležitost. Ano, jsou náležitost. Jsou cítění tou duší. A duše má ty archetypy, to řeší psychiatrie třeba, že jo? Když budu mít v bloku, budu sobec a budu mít touhu trpět, válčit, vydělávat jenom, vydělávat, tak si z toho života udělám peklo. Jasně, že nebudu bydlet pod mostem. Jasně, že nevystačím s tím, co jsem se učila před 50 lety. Třeba ve škole, jasně, že ty děti se učí jinak. Ale musí ty děti taky projevit zájem, názor, říct, učit. Protože ty generace nově narozený se liší právě tím obsahem. A aby tady nejdou některé systémy inovovat. Ale je potřeba ujít do těch systémů, aby přišli lidi s charakterovým a emočním jiným základem. Aby se vyučovala práce s emocí. Aby byl otevřený prostor. Aby ty lidi si řekli, tohle neumím. Když budu řídit firmu plnou mužů, tak budou mě ti muži podceňovat v technických znalostech. No samozřejmě, protože nějaká ženská si založí firmu a určitě ví nic. Jo? A to je přesně ono. Takže, když s nimi nechci být ten direktivní šéf, tak si je musím zkontrolovat při pracovním výkonu. Musím vidět, jak jednají s tou klientelou, protože mě živí ta klientela. Jo? A musím je školit. A musím určit den a hodiny, kdy mám pro ně otevřenou kancelář, aby přišli se svým problémem a nelhali mi. Že nemůže nastat na veřejné platformě mezi námi vlastně pravdivé podmínky. Jo? A to je přesně ono. Naše děti nás znají v roli rodič, ale když s námi začnou spolupracovat, tak nás objeví i vlastně jako šéfa třeba. A dělá jim to problém. Moje dcera s tím měla problém a vždycky řekla, mami, teď jsi šéf, a nebo jsi maminka. Jsem řekla, je pracovní doba, teď jsem tvůj šéf, máš to blbý. Přijď 11 na oběd a budu maminka. Ale nenos mi práci domů. Jo? A to je přesně ono. Protože nechápala ty souvislosti, odpovědnosti s tím spojené, ekonomickou část. Viděla jenom tržby, ale neviděla to zatím. A tohle to je právě ten život sám nás to učí. A my tomu můžeme pomoct tou životní lekcí a zkušeností. Protože kdo tady co uměl v totalitě, že jo? Byli jsme řízení.
A když půjdeme do historie církev a civilizace, moc výkonná a moc duchovní, co říkali lidi při zpovědi v chrámu? Šli se vypovídat ze svých emocí, ze svých hříchů a církev je za to trestala. A proč? Jo? A to je přesně ono. Protože my se potrestáme sami špatným rozhodnutím. Nepotřebuju metodiku rozumu. A nemusím věřit metodice, pouze nařízený a vedený. Musím přemýšlet, co ty slova znamenají jednotlivý. Jsem dělala seminář pro děti, kde výchovným aspektem jsou otcové, kteří mají ty děti ve své péči. A to je zvláštní, že současná generace dětí, když jsem donesla model klasických hodinových hodin, ručičkových, tak oni nedokázali přečíst čas. Oni jsou digitalizovaní, oni to neuměli. Hmm. Ale naučili se to rychle, protože děti jsou hraví. Když o tom my jako dospělí přemýšlíme a umožníme jim to. A to je přesně ono. A kolik nám toho umožní ten systém, třeba školství? Přijď, odpapouškuj, odejdi, máš papír a pak se ukáže. Jo? Takže proto ty kreativní metodiky právě v té jednotě na planetě Zemi už jsou popsané jednotlivé kapitoly a změny. Jestli můžu ukázat na kameru, tak vy jste napsala první knížku a ta se jmenuje Nekonečné možnosti na planetě Zemi. A co to znamená z vašeho pohledu nekonečné možnosti? Pochopit princip. Princip vlastně jak mozek a naše bádání o svých nedostacích nám může ustatnit strašně život. Může nám zachovat zdraví. Může nám pomoct se orientovat. Jo? A to jsou ty nekoneční možnosti. Pochopit význam partnerství, manželství. Nezahazovat tak rychle přátelství, vztahy. Nebejte tak konzumní v podstatě, ale pochopit ty významy, rozdíl mezi mužskou, mužem a ženou. I chromozomy mozku u ženy jsou jiný, protože ženy jsme vybavený na ten třísměný provoz. Samozřejmě, někdy rodina, práce, někdy i čtyřsměný. Ano. Ti muži to mají mnohdy jinak a nerozumí tomu. To mají většinou jenom jednu směnu. Že se to mezi na těch dětech projeví až časem. Ale když ta žena nebude moudrá a zavčas toho muže tam nezapojí a neřekne, ano, prosím tě, bylo by možný, jo, a nenecháme ze své úzkoprsosti toho muže s tím dítětem klidně den, ať se postará, dítě přežije, nebude to třeba tak dokonalý, tak v podstatě oni to musí přes tu fyzickou zkušenost pochopit. Ano. A to je přesně ono. Takže proto ty ženy mají v sobě víc ten aspekt té matky, ale někdy se nám bohužel podaří, že přijdeme o to partnerství, protože do té role matka předělávám svého partnera, svého muže a jsem v tom tak vytrvalá, až on je pořád v práci, protože mu tam líp, než aby doma už měl. Proč tam jdeš? Nejdeš tam? Uklid si ty boty. Proč si neuklidíš ty boty? Začneme se chovat jak dominantní blázni někdy. A to je právě jízdenka v té duchovní rovině úplně někam jinam. Protože vlastně najednou jsme v roli matka a ten muž je pod naším vedením vlastně submisivní a nadřazený. A proč to dělám? Že jo? A na druhou stranu i spousta mužů by mělo respektovat určitý jakoby domácí klima, kde je líp, když je uklizeno, nebo když je aspoň trochu pořádek. Ale záleží. Proč je pro ně tak těžký třeba, když se slíkají to hodit do prádelního koše a nehodit to prostě pod sebe na zem, protože mají doma služku, která to uklidí? Fany, tomu říkám. Ano. Ale takhle je to. Protože vlastně podívej se na tchýně, ať víš, koho si bereš. Není to vzájemný? Ano, ale je to o komunikaci. Vzájemný respekt a komunikace. Pokud my si spolu nesedneme a neřekneme, přesně, zapomeň na to, co bylo u maminky, já zapomenu na to, co bylo doma. Jaký máme principy? A jak budeme spolu žít? Ano. Jaký si uděláme pořádek? Jakou si uděláme dohodu? Ano. Když budu s někým bydlet? Popovídat si o svých potřebách. Ano. A tohle nedělají ty ženy. A pak teda můj kamarád, třeba psychiatr, má plnou ordinaci žen, který mají to dilema teda. Oni si z té zlaté karty toho muže koupili opravdu jenom jedny boty za těch 18 tisíc. Tak vždycky říkám, měli by jít na ulici a podívat se na ty matky samoživitelky, aby je tyhle stresy z blbostí přešly. Že jo? Takže víte, ono, máme rozdílné vnímání světa. Určitě. To je pravda. Ale jsou principy, které jsou nosné
pro tu rodinu, pro tu společnost, pro to přátelství, pro ty vztahy, pro ty vazby. Když chci být v přátelském duchu se sebou, proto ten vztah k sobě je strašně důležitý. Když vím, že něco neumím, tak si za to nebudu nadávat. Prostě když nebudu mít čas, tak to odložím, ale klidně řeknu, promiň, tohle neumím. Můžeš mě to prosím tě naučit? A když ten člověk žije v tom řádu a nedělá mu to problém o tu pomoc požádat, tak co ten druhej může říct nadřazený ego ne? A nebo řekne, ty jsi děsná a začne mít ke mně 325 připomínek. Tak já si o ty připomínky rovnou požádám. Řeknu, až zavřu ty dveře, tak nezapomeňte to hned o mě vykládat. Ale možná bude lepší, když to řeknete přede mnou. Já se nezbořím. A to je ono. To je pomluva. To je ta metodika domněnky. Já si myslím, takže když budete v ženském kolektivu pracovat dlouhodobě, já jsem pracovala dlouho v ženském kolektivu, a tam jsem zažila víc těch emočních intrik a nezapomínání. Konkurenčního boje. I lepší náušnice vadily. I větší briliant vadil. Tak jsem šla dobrovolně mezi muže. A tam to bylo zajímavé, že tam ty základní principy byly dodržované. Dokázali si ti muži pohádat, říct si názor, ale řekli dobrý a fungovali dál. Bez intrik. A to je rozdíl v těch destruktivních formách muže a ženy. A právě když o sobě vím, že se narodíme všichni s nějakou duálním zbytkovou emocí, energií, tak se vám potom v fyzickém životě opakují furt ty lekce, aby ne ten druhej, co říká, ale abych já si řekla, proč to řeším takhle stupidně. Nejde to vyřešit jinak. Tak když žena se rozejde s jedním alkoholikem a protože má nízký sebevědomí, tak si zase najde dalšího alkoholika, že jo? Protože si nevěří, není samostatná jednotka, ekonomicky bojí se. A musím říct, že v rodině, mý rodině, z větve mý matky, babička v roce 1873, odešla od dědy opilce a šla za byt a stravu bez čehokoliv, jenom aby děti nežily vedle muže v závislosti. A v té době byla velice odvážná a hezky o tom povídala. Zamala jsem si myslela, že je to pohádka a pak mi došlo, že je to realita. Ale moje matka byla ochuzená o tu rodinu a ani nevěděla, jaká role toho muže v té rodině je vlastně. Protože ty děti, když tam nemají úplnou rodinu, tak vlastně oni neví, jak ty dospělí spolu hovoří. Oni nerozumí všem významům, ale vnímají ten vibrační tón tu melodie hlasu a vidí, jestli ta žena řekne dobře, Rudíku, máš pravdu, je to fajn, opouštím svůj nesmyslný návrh, přijímám tvůj. Vidí dohody. Čistý dohody. Žádný intriky a manipulace. A co vidíme my okolo sebe? Paralelní světy, žádný vzory, takže se nám hůř orientuje. Nepředcházíme rizikům společnosti a proto se sem rodí indigo a křišťálový děti. To jsou duše, které přichází z vesmírných ostatních planet. A právě oni mají dary, kódy pravdy v sobě. Mají to někdy těžký a jsou učitelé pro svý rodiče, ale když to dítě to pochopí a nepochopí to ty rodiče, tak vždycky přijde někdo zvenku tomu dítěti na pomoc. Jako moje matka to nechápala, ale přišla moje sousedka a ta mi všechno mě doučila. Jo? Já jsem ležela v těch knihách, že jo, tak jsem neuměla uvařit ani čaj a moje matka to měla furt, neumíš nic, až se vdáš. Já jsem říkala, kdo by si mě bral, blázna, že jo, logicky jsem si říkala, jo, až to budu potřebovat, tak se to naučím jako každý. Nejsem dementní. A takhle jsem se vlastně v sobě překonávala ty problémy, protože jsem spolíhala sama na sebe. A v tomhle můj otec měl velkou moudrost a pravdu. Mě říkal, je jedno, co ty druzí o tobě říkají. Ty musíš vědět, že to děláš s dobrým, čistým úmyslem a že máš souhlas pro tu duši z hůry. Mm-hmm. A když máme tak dokonalý tělo, tak my máme i dokonalý systém ochrany. A protože ty děti do 7 let mají silnou intuici, řídí se pocitem. Pocitem z toho, jestli jim tam dobře, jim tam líp, než pouhne domů. Tam mě zmydlí, že nepřijdu zavčas, ale radši tam budu s těma dětskama. Oni si to chtějí užít, zažít, prožít to. A my někdy o tenhle dar úplně přijdeme. My máme z toho života úplně ten kříž, to utrpení, my už si nehrajeme.
A moje dcery třeba říkají, mami, to se ti to říká, veď. Ty už si to můžeš omluvit stařeckou demencí. Ještě na to nemáš, ale v dobrým v úvozovkách. Jako vtip mi to říkají. Ale já říkám, no, ale je to o tom, že se člověk nesmí bát. Protože když budu odborník v nějakém oboru, tak si svůj názor musím přece obhájit. Musím říct, proč je to lepší návrh, vykomunikovat. A proto ta komunikace bezemoční, když budete v emoci, tak vyvoláte konflikt v tom druhém. Mm-hmm. Jo? Protože on už očekává, že zase už tam budou ty příkazy. A když tam nebudou ty příkazy, a já řeknu, jak chceš, jak myslíš, co navrhuješ, a to můžu změnit kdykoliv, si to uvědomím přece. Že jo? A nejsem ten otrok těch ostatních. Že když budu ty úkony dělat za ty děti, tak v podstatě oni si to sami neskusí. Ale když řeknu, dobře, máme obří byt, pojďme umýt okna, když to stihneme v časovém limitu, budeme díl na kole. Takže oprávněně naše děti vykládají, jak jsme byli teroristická rodina a od 2 let nosili košíček s Ironem a s novinama. Ale mohli, naučili se, jak se to dělá. Mohli krást očima. Je to tak? Mm-hmm. A my už nekrademe, my si nevšímáme. Řemeslo má zlatý dno až teď, až po té krizi. My jsme si těch lidí, co něco uměli, nevážili. A sežeňte teď řemeslníka, sežeňte někoho. My nemůžeme všichni řídit stát jako firmu. Ano. Co je to za blbost? Protože až tyhle generace zemřou a vymřou, tak co budeme umět my? My to bagrujeme planetu. Že jo? Kdo nám vymaluje, kdo nám opraví. A to je to, že jsme to brali za nic. A vlastně postavili jsme špatně řídící systémy. A proto ta kniha Jednota je už o systémech, který je potřeba změnit. To se jmenuje Jednota na planetě Zemi. Mm-hmm. Tak. A ta se týká které doby? Současnosti. To vyšlo loni. A budoucnosti. 8 let ty texty byly připravený. Mm-hmm. Já jsem duchovní otec, ale taky autor. A Maruška, která je tam uvedena jako sporu autor, tak když jsem neměla čas a věnovala jsem se autistickým spektrum a rodinám, tak ona psala, co diktovali a finální forma a dopisy jsem dělala. Proto jsme tam uvedeny rovným dílem obě, aby to tak bylo. Tohle už je dítě i ze sponzory. Přišlo to samo z hůry a jsou tam metodiky. Tady už nestačí inovovat starý nefunkční systémy, ale máme se probudit do toho vědomí. A protože ta mužská společnost, ti muži, už nám přece předvedli, kam to dotáhli vlastně, v tom řádu a v tom neřádu hlavně, takže ty ženy byly upozaděný, což jsou historická fakta, a nyní ty ženy mají v sobě probudit tu odvahu a mají spolupracovat bez rozdílu generací, mají si předat, máme líp komunikovat, máme si sdělovat, máme se zasmát, nemáme být tak pesimistický a předjímat ty katastrofy, protože je to o tom, co my vyšleme tím propojením z té duše, z toho srdíčka nahoru, tak co zasejeme, se nám vrátí. A vlastně to otevřené srdce je zelená barva. Láska k všemu živému, symbolika v duchovních obrazech. Tady máme sídlo duše a právě tam máme mít otevřeno. A když se ptám, tak mi přijde odpověď. A to je dar, který my někdy zapomeneme využívat, protože nastoupí racionalita. To ratio. Egypt měl ženy a nikdy jsme neoddělovali léčitele, lékaře. Ale ať léčili jsme ve zdravém těle zdravý duch. Duch po smrti, z duše se stane duch. Že jo? Takže ono je to docela, bych řekla, v těch kvantových věcech složitější, ale musím hlavně pochopit, jak funguje to ve vesmíru a kolik planet, kolik vesmíru spolu pracuje. A tam někdy ty vědecké názory zkoumají jenom malinký díly, ale ty duše, které mají vidět dál a mají vědět dál, tak to dostanou jako informaci. Ale není někdy ta informace pro širokou veřejnost. Že někdy ty lidi žijí v domnění, že pomáhají a pracují vlastně s duální temnou energií. A protože ve jménu Boha jsme kradli, kořistili, vraždili, tak to slovo Bůh ve vesmíru symbolizuje temnotu. Takže zneužitý systém. Mm-hmm. A my máme používat zdravý rozum a máme spolupracovat.
a máme se mít rádi a tolerovat nedokonalost těch druhých. Že ti, co už vědí víc a umí víc, tak jsou vlastně největší stupeň komunikace je mlč a naslouchej těm druhým a v duchu se ptej, jestli té blbosti opravdu ten druhej věří. A když mi přijde ano, tak vím, že ten člověk je na cestě a ještě něco musí zažít a někdy propadnout hodně až dolů na to dno, aby teprve uměl o tu pomoc přijít a poprosit, zaklepat. Můj muž je toho důkazem, jak když jsem mu srovnala jeho bolavou plotínku kdysi, tak on říká, no tak teď za tebou půjdu, ještě ti budu říkat. Vůbec, jak je? No tak když už teda 10 dní chodil, tak jsem nevydržela a srovnala se mu energeticky ty záda. A on říká, no vidíš, ani jsem tě nemusela žádat a už ty schody vyběhnu jak mladí. Tak jsem řekla, je to lekce pro mě? Ano, oni mě učili, že já se musím zeptat. Je ten člověk připravený? Je na to čas a doba. Všechno má v životě lidském dobu a čas. A žádný setkání není náhodný. Že ta naše duše si donese ten balíček zablokovaných archetypů. A proto jsou ty děti rozdílní. Někdo je snaživec, někdo je ufňukánek, někdo je šéf. Jo? A někdy se rodiče trápíme tím, co děláme my soudruzi Zender špatně, že ten produkt máme rozdílnej. Že jo? Ale ono je to právě o tom pochopit, proč máme strachy, proč máme fobie, kde se to v nás vzalo. Jo? A to je přesně ono, že my tou myšlenkou si v sobě můžeme otvírat tu pandořinu skříňku, že nejsme sami se sebou v pravdě, nejsme v tom řádu, nejsme v té radosti, neumíme si říct, pardon, Věrko, už se měj radši, už si nenadávej, už to stačilo. Jo, já jsem generace, která nevyrostla na počítačích a musela jsem hodně věcí se doučit a musím říct, že než bych zavolala mého analytika, tak jsem si u toho těch 6 hodin odseděla, abych nebyla za blbce. Jo, nehledě na ten čas, ale tím jsem se to vlastně mohla posunout dál a pochopit ten systém. Takže ono všechno, co se nám děje, tak se neděje kvůli těm lidem okolo nás, ale ono se to děje v náš prospěch, i když to mnohdy tak nevypadá. Jenom my se někdy u toho stekáme, nadáváme a rozčilujeme se a tu negativní formu energie přesem přenesla třeba na počítač, který jsem měla v odborné firmě a pak mi to z hůry došlo. Protože ten šéf volal a říkal, to není možné, my už jsme udělali všechno, tak dovezte ještě myš a klávesnici, jestli to fun. A ono mi došlo, že já jsem nadávala v duchu tomu zařízení. A dala jsem tam negativní vibraci. To je třeba homeopatika, že jo? Když ten člověk do toho dá, za 3 týdny tě to znovu bude bolet, přijď a kup si další léky, tak za 3 týdny přijdete. Že on s vámi manipuluje bez vašeho vědomí. A to je právě proto máme být lidé vědomí a máme využívat ten dar toho rozšířeného podvědomí té duše a ptát se. Z duše se ptám, je to pravda, co slyším? A právě mozek, když my něco špatně vyhodnotíme anebo si představujeme něco negativního ve strachu, tak ta hmota na to okamžitě reaguje. Pavlovův reflex, když si budete teď představovat, jak sedíme všichni u moře, nic nemusíme, hezké teplo, vedro, šplouchá voda, žádný starosti, jenom máme žízeň. Tak vám všem rozdám ty citronky a vy si hezky mačkejte a kapejte si na kořen jazyka, tu šťávičku toho citronku. Mota reaguje, že jo? A je to blbost. Tak co chce věda zkoumat? Teď mi nevědeckou metodou myšlenky a emoce si řídíme životy. Rozhodně, tak během toho, co jste povídala, jsem se tak jako říkala, co to třeba s malým dítětem udělá, když má třeba jednoho nebo oba destruktivní rodiče, kteří mu neustále nadávají, jsou na něj... On se odpojí. Některé dítě to umí a některé to nezvládne. Některý to nezvládne. A vlastně, jak se to obrovsky podepíše na jeho v uvozovkách sebelásce a sebeúctě. No. Že vlastně mu dlouho, přesně, dlouho trvá, přesně, než se vůbec jako z toho dostane, než z toho vystoupí, než se vrátí k sobě a pak se naučí. Proces. Je to velmi těžká lekce a myslím, že většina lidí to nějakým způsobem zažila, ať jsou to rodiče nebo sourozenci nebo někdo v práci. Že vlastně ta nejtěžší zkouška tady u nás na zemi
je být sám sebou a v komunikaci s druhýma, v úctě, a navíc v komunikaci, přesně tak. V taktu. A zůstat sám sebou, přestože okolo může být sebevíc destrukce. Přesně, protože ty generace, když žili dohromady, tak ty etapa života, důchod, věk, ty lidi, když žili v rodině, tak měli kontakt. Povídali si s dětma, říkali jim pohádky, mohli být platný ještě, nebyli opuštěný, jako osamocený a opuštěný v tom životě. Cítili se součástí té rodiny a právě ten pocit toho života, protože zrození a smrt do našeho života patří. To není tabuizovaný téma. Mm-hmm. A kolik dětí o tom doma mluví s rodiči v určitém věku, kdy jim to řekneme, co si přejeme. To jsou témata, které je potřeba, nemají být tabuizovaný. A tyhle ty děti, které se třeba narodí postižený na těle, tak to jsou duše, které v minulém životě spáchaly sebevraždu. Jo? Odešli života vlastní rukou nebo cizím zaviněním, ale nikdy se nám nic neděje jen tak. Ono to někdy mnohdy souvisí s minulostí života, v jaké formě jsme žili, kým jsme byli. Ten evoluční vývoj byl naprosto jiný, než se učíme. A právě někdy, když se odprostíme od toho, co jsme přijali za svý, že když někdo bude inklinovat třeba k šamanismu, tak ta jeho duše už v tom někdy žila, už to někdy v tom operovala. A ten člověk najednou mu to koresponduje s tou vibrací a on do toho jde, aniž by chápal ty souvislosti, vysílání manipulace na někoho, kdo o tom ani neví. A právě ta druhá polarita je ta láska bez podmínek. A to je to, která to vyvažuje z hůry, že my jsme nebyli stvořeni, abychom tady trpěli, abychom se tady trápili, aby jsme tady brečeli, aby jsme se stekali, zlobili, ale aby jsme spolupracovali a zachránili tu planetu jako takovou. Planeta má živly, teď nám to letos ukazuje v přírodní zákony. Já to vidím na rostlinách, na bonsai, že když můj to dělá 40 let, tak my máme místo mízy, máme krev, teď ono to koresponduje s tou rostlinou, takže ono to je vlastně, když se udělá netaktní zástřih, tak vlastně ten člověk musí mít znalosti, aby ta rostlina tu změnu klimatu přežila. A my máme změnu klimatu a budeme to politicky popírat, tak jsme všichni padlí na hlavu nebo co, že jo. Kolik chceme ještě důkazu? A ten vesmír nám je poskytne, aby jsme se probrali konečně, aby jsme si řekli a dost, co můžu udělat já v době covidu třeba, že jo. Když vlastně uděláme www.stranka.senior.cz, co pak můj 92letý soused ví, co to je, kam má jít, kdo mu dají léky, když mu jeho lékař zavře ordinaci. To jsou právě, že to vidíme z pohledu svý osobní zkušenosti a ve společnosti nám strašně chybí to střetávání se s ostatními generacemi a s výměnou životních lekcí, s tím popisem té doby a času. A naše děti jsou dospělí, až se o nás začnou zajímat. Proč je táta cholerik? Proč křičí? Co se mu stalo v životě? V té emoční, mentální stránce. A oni ještě nemají děti, oni nechápou, že je to strach v pozadí. Takže v podstatě, když si ty lidi řeknou tu pravdu, já se bojím, kde seš, prosím tě, zavolej, tak si nastavíme podmínky. Mm-hmm. A jsou to dvě holí věty. A oba je budeme, ne, a oba je budeme dodržovat, ano. Že jo? A je to bez problému. Přesně. Nevzniká konflikt, nevzniká domněnka. Teď to není tak složitý dodržovat principy stvoření. Slušnost, takt, ohleduplnost, že jo? No. A nebát se říct pravdu. Ano, a nebát se, že něco nevím. No a co? Tak to nevím. Tak mi to ten druhý může sdělit přece. Když bude chtít, když bude mít ego a bude arrogantní, tak vidím, že mě může i manipulovat. Ale já si to přeložím rovnou, takže klepu na dveře jenom tam, kde vím, že klepat mám. A to mi řekne intuice. To jsou otevřené čakry, dráhy. A co byste poradila ženám nebo mužům, kteří mají vedle sebe právě někoho, kdo má silné ego a nemůžou mu říct pravdu? Myslím, že jsme to všichni zažili. Že aby se nebrali tak vážně. Člověku nemůžete říct pravdu, protože on to neunese. Tak jak s takovým člověkem mají jednat? A je to váš problém nebo problém toho člověka, který to neunese? Ta pravda musí ven.
Dobře, tak já vám dám příklad. My jsme měli v rodině jednoho člověka, nebudu jmenovat, on měl velmi silné ego. Já jsem mu v životě nemohla říct, co si opravdu myslím. A pokud jsem se o to zkoušela, tak jsem byla úplně rozmetená, protože to ego mělo o sobě tak silnou představu, že nebylo možné mu říct svůj vlastní názor. On není připraven. A to je v pořádku, to já jsem věděla, ale co by se doporučila lidem, jak s takovým člověkem žít, který by tak rádi prostě s ním vycházeli a byli by sami sebou. Co doporučujete takovým lidem? Jinou už komunikaci. Naštěstí, už jsem mimo tu ten problém, ale spousta žen třeba má, mužů. Tohle se vlastně děje tam, kde nefunguje sebevědomí ženy a ten muž má pocit, protože nikdo nemohl říct, co si myslí. On je v něčem nedokonalý a tím egem to schová. Jasně, že jo. Jistě, že jo. Ženy na tohle mají šestý smysl, oni to ví. Jasně, že jo. Takže já v setkání s tím mužem bych si udělala žlutou a červenou kartu. A když by spustil, tak bych mu ukázala distanc. Normálně vtipně. To byste měla pořád červenou kartu v ruce. To nevadí. A když by to nechtěl pochopit, ano. A mě by vedle toho člověka nebylo dobře, protože by mi z toho života jeho ego dělalo peklo, tak by řekla, už jsme si všechno spolu předali. Proč ho mám v životě? Je mi tam dobře nebo ne? Pokud ten člověk bude mít nulovou toleranci k potřebám druhého člověka, ženy nebo kohokoliv, tak vlastně bych to vyřešila radikálně, ale řekla bych mu proč. A to je přesně ono, protože ti muži s egem to mnohdy berou jako křivdu, zranění a s tou optikou té jedné zkušenosti začnou řetězově posuzovat ostatní zkušenosti a ty následné ženy začnou trestat, protože oni jsou přece ukřivděný. Přesně oni tak, dostali ano. A to je přesně ano. Ono, ale když ta žena si to nechá líbit, nebo i ten muž, já znám hodně týraných mužů, pozor, pán měl až nález na slinivce málem, říkal, jedu domů a už řadím na jedničku málem, už mi to ani nejde a už vím, co mě tam a nemohl ani dýchat. Takže já jsem řekla radikální řešení, odejděte. Ano. To je jediná cesta. A když je to třeba vlastní dítě, nebo vlastní rodič, nebo prarodič, a s kterým teda žijete v jedné domácnosti, co byste těm lidem poradila, od kterých se nedá tak lehce odejít, že třeba nejste dospělá, nebo tak? Hledala bych náhradní řešení, zástup. Mm-hmm. Jo, pokud je to v rámci, třeba moje tchyně měla Parkinsona čtvrtý stupeň, velitel, že jo, celoživotně ty lidi pak přichází do demence, že jsou přízní, tvrdí, chtějí, aby to bylo podle nich všechno. Tak já jsem jí brala, že je to zkouška mé trpělivosti. Mm-hmm. A nebrala jsem si ty její stavy osobně. Mm-hmm. Já jsem se odpojila. Přesně to jsem chtěla slyšet. Nebrat to osobně. Nebrat si to osobně. Přesně tak. Jedete takzvaně na toho autopilota. Přesně tak. Jak když dostanete řidičák, tak nemůžu říkat, už umím řídit. Jo? Ono, to je o nervu, abych mechanicky. Ale když vidím, že ten člověk, že mu není rady, ani pomoci a v apatice nekoupil a už nekoupí, tak já ho beru věcně. Krok po kroku. Výborně. Jo? A nechám to prostě plynout a řeknu, dobře, když je za co pochválit, pochválím, když není, tak změním téma hovoru. Převedu to někam jinam. Jo? Protože když se toulá mozek, tak pak ten člověk žije víc té minulosti a ta reálná doba mu uniká. Jo? Ale třeba to, že si to neberete osobně, to je největší ochrana pro vaši sebelásku a úctu. Ne, pro zdraví. Pro zdraví. Pro psychický ano, tím a fyzický se vám nepoškodí zdraví. Vlastně, protože do toho nejdete mířila. Emocí. Jako, ale řeknete přesně. Si dobře. Kolik času s tím člověkem chci trávit? Jasně, když je to v rámci rodiny výpomoc, tak se zeptám lékaře, bude to tak a tak, co můžeme potom zařídit, vyřídit a budu to řešit postupně. Nebudu to drtit, ale odpojím se od toho emočně. Ano, protože přesně. Jsem to brala, že je to vaše zkouška trpělivosti a vlastně tolerance k problému druhýho. A pokud ten problém ten člověk ještě přiživuje, tak on se stává, on zaplatí tu daň, že je na to sám. Protože on všechny okolo sebe vyhodí, vyžene. Že každý něco řešíme, každý máme v tom životě něco k řešení. Ale když si s tím neporadím, tak spolupracuju, hledám cestu. Ale takhle, je moudrý přísloví. Neposuzuju tvoje kroky, protože nenosím tvoje boty. A to je to, čeho se držím. A když mi v těch pěti, necelých šesti letech otevřel pan profesor intuici, tak mi řekl, vymysli si větu, v hlavě, která tě sklidní.
A já jsem tenkrát úplně jak to dítě vyhrkla. Svět je plný magoru, jen se nezařadit. Tak a to si říkám každý ráno. A hned je mi líp. Protože to jenom vidím. To máte jako ranní mantru. No, jako si vždycky řeknu, až tak, tak bude dneska taky něco normálního ještě. A takhle se s tím jako hezky porovnám. Protože já ten problém nemám. Ale když ho má ten druhej a bude cholerický, bude manipulativní, tak proč je v mým životě? Potřebuje ode mě tu lekci, že mu tu pravdu sdělím. Tak mě slušně. A mám já problém mu to říct, já ne. Ale hledám tu formu, aby se aspoň zasmál. Pokud se už ani nesměje, tak on je sebestředně zavřený ve svém středu. Tak mi ho může být maximálně líto. Ale lítost mi nestačí na dlouhodobý přátelský vztah, protože by mě ta jeho netaktnost mohla i zabít. A tomu zase nedovolíš. Takže já bych to viděla, že právě se nám to děje proto, aby jsme hledali to optimální řešení. Ono, když vám někdo bude lhát a bude vás zatěžovat svojí emocí, jo? A bude to opakovat a furt si na tom bude trvat a bude to chtít a jak dítě a za každou cenu, tak já mu řeknu to ne, ale musím taky říct, proč ne. Jo? Je mi líto, ale chci po něm řešení. Co navrhuješ ty? Mm-hmm. A já ti k tomu řeknu komentář, jak bych to vyřešila já. A ty si ta pravda je venku v třetí osobě. Možná by bylo dobré to udělat tak a tak. A jdu dál. A nechám ho. A vidím. I když vidím, tak nepomáhám, protože kdybych za toho člověka to dělala, tak pro ně je to příjemný servis. A on by nemusel a přidal by na těch požadavcích. A já už ten čas mu nechci dát, že jo? Tak si s ním poradím. No. Že když to budeme za ty děti třeba dělat, tak oni nemají tu šanci si to zkusit, být v té roli. A proto ty uřvaný malí děti, co řvou, tak ta maminka, když si dítě steká, tak když je dítě v pohodě, tak si má lehnout na zem a má jim zahrát toho uřvaného Jiříčka. A říct, a teď seš ty ta maminka, co budeš dělat se mnou? Teď budu zlobit. A to je to, že to ty ženy nenapadá. Vůbec. Hmm. Že kope do hračky, urve to, roztrhá knihu. Tak do rána tam ty hračky nebudou. Až se vrátí ten kluk, co už to pochopil, tak se třeba vrátí i ty knihy. Kreativita ve výchově. No, jasně, že někdo na to musí vydělat. A to je to, že není žádná osvěta, není nic, kde ty lidi se to můžou dozvědět. Děláme přednášku, můj kamarád, doktor, psychiatr, má 4 děti. A na velký přednášce v sále se přihlásí nejmenší účastník 7 měsíců, malý chlapeček v náruči svého mladého otce. A teď on řekne, já jsem na Google nenašel, jak dlouho ráno v posteli můžu se mazlit se svým synem. Teď vidím za těma brejlema Juru, jak mu to tam ta hlava, psychiatr před výbuchem, tak řeknu, a co vám říká pocit a váš časový harmonogram. To je ono, že jo? Když žena porodí dítě, tak to v ní vyvolá i tu citovou vazbu. A pak se jde za tím doktorem poradit, co s tím dítětem. Kdo se zná nejlíp? My se známe nejlíp přece. My víme, co nám dělá dobře, kdy se nám chce, kdy se nám nechce, někdy se sebou smlouváme. Ale jsou věci zásadní a věci prioritní a nesmysly. Jo? Takže jako ve všem je to o tom, mít zdravý rozum, nohy na zemi a prostě taky vědět, že v určitém věku to tělo už potřebuje jinou stravu, potřebuje správně vypočítat picí režim vody, voda, elektromagnetický prvek, potřebuju si schrupnout po obědě, samozřejmě, tak si vyhovím na 10 minut, proč ne, že jo, a vlastně si ten život přizpůsobím, ale někdo bude sobec, zůstane sám a najednou neví, co s tím časem, kam to dát, nikdo mě nepotřebuje. Přechod třeba do seniorského věku, penze, důchod, ztráta partnera. To jsou krizové situace, kdy někdy ten člověk není tak silný. Ale když si v tom životě nevybuduje přátelství, vztahy, vazby s nějakou spřízněnou duší, proč bych se přátelila s někým, kde mě není příjemně? To není sobeckost, to je put sebezáchovy. Mm-hmm. Přece. Tak se i já musím naučit říkat, ne, je mi líto. Jo, 10 minut, když mě pozvou bývalý kolegyně na jídlo, vždycky řeknu, 1:20, nezabije mě to, přijde mi ne.
tak tam jdu a poslouchám ty jejich problémy. Ale chápu to, že pro ně to je opravdu problém. Jo? Protože když jsme v práci, tak nejsme s tím partnerem doma. Kdo dokáže se svým partnerem pracovat a ještě žít? Že jo? To jsou velké zkoušky, protože si přenášíme všechno dohromady. Takže je to o tom, že ta žena akční, najednou je pasivní. Najednou on vaří, celý život jsem vařila a teď se začne s ním kvůli tomu hádat. Říkám, kde bydlíte, kdy můžeme přijít na oběd, my nevaříme. U nás je akce ulov si svého mamuta. Když mám něco důležitějšího, tak můj muž jde do hospody. Prostě jinak to nefunguje. A je to. Mm-hmm. Ale máme to tak nastavené. Paní Věro, jak vidíte budoucnost lidstva? Když jste napsala jednota na planetě Zemi? Dobře, já to vidím, že teď se tvoří skupiny, kruhy lidí se stejným vnímáním světa. Nejenom oborový, ale i lidský aspekt je tam. A takhle bych to řekla, teď je všechno v tom letu a pádu. To, co stvořili egoističní muži, tak jde dolů. Ne nic proti mužům, ale muži musí uznat názory žen a zapojit se do spolupráce v jednotě. A to jsou právě základní principy. Když se mi něco nelíbí a budu v tom lepší než třeba můj šéf, tak mám odvahu přijít a navrhnout to, samozřejmě. Jo? Ale někdo má právo veta. A právě to, že my se nemáme tady bát, ale máme se naučit číst ty zprávy. A teď jsme na to měli hodně dlouhou příležitost díky covidu, protože to prověřovalo vazby v rodinách, komunikaci, vzájemnou pomoc. A ono nestačí jen pomáhat sobě a rodině, ale vesmír nám počítá jako plusový body, co děláme pro druhý lidi. A podle toho po smrtním životě se ta duše potom posunuje v těch světelných aspektech. A když ta duše je hodně stará, tak už sem přijde s úkolem, v době a v čase, proto je jenom důležitý místo, doba a čas, kde jsme se narodili a u koho. To ostatní mnohdy i v literatuře a v metodikách jsou jenom hry, které nás odvádí od podstaty. A právě ta podstata je ta, že teď je nám ukazováno, s kým ano, je to selekce vlastně. Aby ty lidi začali mít rádi život, vážili si života, vážili si přírody, něco pro to udělali konkrétního a nedrželi planý, prázdný vazby. A to se teď děje úplně ve zrychlený módu. A ten zrychlený mód, ta příroda si s hodně věcma poradí. Ale my jsme se naučili ničit, bagrovat, brát a neobnovovat, neinovovat. A teď máme inovovat. Ale je to pod dozorem vesmírných těles a těch, kteří ví, tak už to plošně mohou dělat. Čistit vodu, zadávat různé úkoly. Takže to jsou věci, které můžou pro někoho opravdu vypadat jako sci-fi, úplně neuchopitelný, ale když to potom člověk zažije a vidí to, tak bych vůbec nebyla pesimistická, vůbec bych se nebála, podívala bych se ve svém okruhu lidí okolo mě a klidně bych nabídla přátelskou pomoc těm, kteří ji zrovna potřebují. A proto to vidím optimisticky. Mm-hmm. Je to proces, není to z minuty na minutu samozřejmě, ale ten proces se bude zrychlovat. A zrychluje se. A zrychluje. A hodně. Takže, co byste ještě mohla divákům na závěr doporučit? Jakou dobrou radu, jestli byste jim mohla dát? Mějme se rádi a neberme se tak vážně. Dívejme se okolo sebe, kdo nás zrovna tady a teď potřebuje. Nabídněme jim radost, nabídněme jim pomoc a učme se jeden od druhého pozitivně a ne destruktivně. A to je ten základ v té slušnosti. On si člověk někdy připadá trapně, když pozdraví v obchodě, ale moje generace pamatuje, že to bylo standardní. Ano. A my jsme trošičku zhrubli a ženský svět se snažil přizpůsobit tomu mužskému a opustili jsme ty principy a to se právě projeví v tom vztahu k sobě, k dětem, k rodině. A je potřeba prostě nehrát nikomu kašpárka, ale s láskou se učit žít svůj život. Mm-hmm. Čili být sám sebou. Ano, přesně. A když máme vedle sebe někoho, kdo nám hodně bere energii a hodně nás ubíjí svým egem, tak povzne se na to.
Promluvit si s ním, vysvětlit mu to. Ano. Protože někdy to vnímání... A nebrat to osobně. Nebrat si to osobně. Ano. Absolutně ne. Prostě jenom vidět, co ty lidi souží a proč se jim to děje. Ano. A právě je to o tom, že ty lidi zahořknou. Oni si přinesou ten problém třeba do pracovního kolektivu a nesvěří se, neřeknou, neumí si s tím poradit, neumí si o tu pomoc říct. A to je právě o tom, že sdělená radost je radost. A i ta starost, když mám spřízněnou duši, někoho, s kým mohu, tak je to pro mě radostný a uleví se mi. Bych vám chtěla moc poděkovat. Přeji vám hodně zdravíčka. Děkuji. A hodně let plný vitality a radosti ze života. Děkuju, doufám, že se nám to hodně to podaří všeobecně. Určitě. A děkuju za pozvání, bylo mi ctí, děkuju. Nám taky.